s Antonínem Dvořákem proběhl v rámci hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram 24. září. Letošní, už pátý ročník, se opět konal ve školkách, školách nebo gymnáziích po celé Příbrami. Ta akce je zajímavá tím, že vlastně dostává tu klasickou hudbu do míst, kde by se normálně nezazněla, a taky vlastně dokáže ukázat lidem, kteří s ní nepřichází do kontaktu, že není tak špatná. Na základní škole školní hrála celá rodina. Představil se klavírista Michal Macoury. S ním i jeho manželka Kateřina, která hraje na flétnu. Jejich děti s nimi vystupují také. Syn Ondřej umí na příčnou flétnu a dcera Katka hraje na housle. Oba ovládají také hru na klavír. Mě inspirovala máma, protože ta hrála na flétnu a je profesionál, tak jsem si řekla, že bych mohl taky. A jako jde mi to, se mi zdá. Když Phantom Opery, když jsme šli s tátou, tak jsem viděla housle a přišly mi zajímavý. Tak jsem se rozhodla, že na ně taky budu hrát. Líbila se mi ta hrozně moc, nejvíce mi asi líbily ty společné písničky a hodně ty housle. Já jsem tam slyšela úplně ty flétny, i ty housle, i ten klavír, a ty housle se mi úplně nejvíc líbily. Já bych se na ně úplně strašně chtěla nejvíc naučit hrát. Já neodolám tam tomu zvuku těch houslí. Je pravda, že ta koordinace toho všeho a ty hlavy a leží tam jinky je těch houslí jako extrémní. Na gymnázium Příbram a gymnázium pod Svatou horou zavítal violista a houslista Petr Werner. Studentům zajímavou a zábavnou formou oba nástroje představil. Já jsem se vlastně stal jako první profesionálním violistou a violu mám rád. Pak jsem se dostal do životní situace, že jsem jako potřeboval hrát v rodinném souboru na housle a zcela seriózně jsem se jako etabloval do houslisty, který nakonec hrál sonáty a koncerty po světě. Na základní škole 28. října se konaly rovnou dva programy. Děti ze 4. a 5. třídy navštívili indický dirigent Devashish Chaudhry se svou manželkou, klavíristkou Janou Chaudhry. Dirigent může používat v podstatě cokoliv. Taktovka, hlava, oči, nos. Žákům ukázal, co všechno jako dirigent používá. Děti si mohly prohlédnout partituru, taktovku a také si s ní vyzkoušet pracovat. A v neposlední řadě si sami vyzkoušeli, jak dirigent pracuje s dynamikou a tempem. Opravdu během 2 minut oni začínali poslouchat a vnímat. Jde o vnímání opravdu, co vnímat, kdy a jak. A to byl opravdu vidět, ano, vnímají a responduje a mají na sobě. Výborně! Líbilo se mi to hodně, moc. Mně se líbilo nejvíc dirigování a hudba. Mně se nejvíc líbilo, jak říkali ty historky. Druhý z programů byl určený pro šestáky. Tady místnosti vévodili žestě, které jim představili dva členové Uruda Bras. David Ček a Ladislav Lejnar. Připravili jsme si něco málo z historie nástrojů. S kolegou trombonistou představíme jak trombon, já představím B-tubu, F-tubu i čimbaso, což je vlastně příbuzný nástroj trombonům, ale hrajou na něj i tubisti, takže představíme celou škálu nástrojů, aby děti viděli, jaký máme vlastně hráčské možnosti. V mateřské škole bratří Čapků si děti povídali o houslích s rodinou Lébrových. Také si mohli na housle i zahrát. Jana, Ondřej, Josef a Sofie. To jsou členové rodiny houslistů. Dětem vysvětlili, jak housle fungují a jak se o ně starat. Také vysvětlili, co je a není v hraní na housle těžké. Asi nejtěžší je chození do poloh. Nebo cvičení, které musíte dělat dost dlouho, abyste se to naučili. Rodina Lébrových děti klasickou hudbou nadchla. A třeba někdo z nich dá na jejich doporučení a začne se hudbě věnovat na základní umělecké škole. Nejvíc se mi líbilo, jak to od začátku bylo dost tak smutné. Mně se líbilo, jak tam hráli a ta poslední písnička byla prostě dobrá a líbila se mi. Nejvíce se mi líbila ta smutná melodie. Mně se nejvíc líbilo to na konci ta písnička. I letos některé soubory vystoupily na netradičních koncertních místech, třeba v Příbramské oblastní nemocnici. Tady nejprve zahrál flétnový soubor Základní umělecké školy Tomáše Garrigua Masaryka.
Dnes jsme vám zahráli variace na starou německou píseň od Svelinka a premiérní svitu od Otetera. Dále od Wilkse Tři opice a od Telemana duo sonátu číslo 4. Ruda Bras, zobcové flétny a klarinety ze Základní umělecké školy Tomáše Garrigua Masaryka a saxofonové duo ze Základní umělecké školy Antonína Dvořáka. Všechny tyto soubory si mohla veřejnost poslechnout na náměstí 17. listopadu. O půl hodiny později pak následoval koncert houslového duo Agape. Závěrečný koncert dne čekal děti i profesionály v Pražské ulici. Vystoupil tu pěvecký sbor ze Základní umělecké školy Antonína Dvořáka a kytarový soubor Základní umělecké školy Tomáše Garrigua Masaryka. O závěrečnou tečku se postaralo opět houslové duo Agape. Kateřina Karcolová a Štěpán Švagr, GYM TV, Příbram. S naší kamerou jsme tentokrát navštívili starostu města Jana Konvalinku, aby zhodnotil poslední jednání zastupitelů. Tím prvním byl výkup pozemků pod bývalou sjezdovkou na Padáku. To nakonec zastupitelé neschválili. Jak byste tento bod okomentoval? Komentoval bych ho asi tak, že se v podstatě nic až tak špatného nestalo. Ono spíše to byla možnost než nutnost ty pozemky vykoupit. Pochopitelně ten záměr byl dobrý, byl bohulibý, ať už jsme tím mohli sledovat třeba prodloužení, rozšíření té zelené páteře, případně možnost realizace nějakých volnočasových aktivit, další pronájem toho areálu spolkům, které by tam potom dělali nějaké další sportovní aktivity, podpora turismu a další věci. Byla to, jak říkám, byla to možnost, nikoliv nutnost, třeba se někdy v budoucnu k odkupu těch pozemků vrátíme. To byl právě můj další dotaz. Zda se k výkupu pozemku na Padáku ještě vrátíte? Protože nám ten záměr pořád přijde dobrý, tak já si myslím, že se k tomu vrátíme a možná i ta argumentace bude trošičku posílená v tom smyslu, aby třeba zastupitelé, kteří hlasovali proti, třeba ten názor změnili, třeba jim to nebylo jenom dostatečně vysvětleno. Dalším bodem, kde se hodně diskutovalo na zastupitelstvu, byla změna územního plánu číslo 1, která nakonec prošla ve znění, které navrhovala rada města. Já jsem pochopitelně rád, že ta změna prošla, protože s tou změnou jsme se zaobírali 2 roky. 2 roky všichni ti, kteří žádali o tu změnu, aby třeba mohli začít stavět, tak čekali na to, kdy už konečně to dopadne, kdy už konečně ta změna bude zapsána, bude definitivně schválena zastupitelstvem. A nakonec se málem stalo to, že kvůli úplnému z mého pohledu detailu nějaké zakreslené cyklostezky někde, se málem stalo to, že by bylo nutno čekat ještě dalšího třeba půl roku. Já nevím tedy, jestli takto si můžeme představovat fungování samosprávy, že kvůli hlouposti se prostě proces, který je už tak dlouhý, protáhne. Tohle je věc, která mě by se tedy rozhodně nelíbila. Notabene, když to, na co bylo poukazováno, už je teď v tuto chvíli řešeno ve změně číslo 2. Takže já jsem rád, že to prošlo, že si nehrajeme na úředníky a zbytečně neotálíme s věcmi, které to vyloženě nepotřebují. Pane starosto, jak jste vnímal kritiku opozice vůči zastupiteli Jiřímu Holému, který je podle nich ve velkém střetu zájmu? No, jak to vnímat? Tak jako je to politika. Je to politika, opozice je od slova oponovat, být jaksi na druhé straně a hledat, možná v některých případech nacházet nějaké problémy. Já se nedomnívám, že to, že pan radní Holý je v určitém slova smyslu developerem a vlastníkem pozemků, by mělo nějakým způsobem ho diskriminovat v tom, aby jednal jako pověřený zastupitel v rámci úpravy a dalších úprav územního plánu. Pokud někteří zastupitelé mají pocit,
že je skutečně ve střetu zájmů a že tedy dělá něco, co by dělat neměl, tak ať najdou nějaký ten detail, nebo ať najdou nějaký důkaz a ukážou to. A ať nevedou takové plané řeči, jenom že se o něco jako otřou, aby to tak vypadalo a ono to třeba nakonec může nějak působit. Tohle ne. Pojďme k dalšímu bodu a tím bylo schválení memoranda k výstavbě jihovýchodního obchvatu, aby se dal jasný signál lidem, kteří budou touto stavbou dotčeny. Je to tak? Je to tak. Je to tak, protože princip je takový, že jedné straně města se uleví a druhé se přitíží. A já bych byl hrozně nerád, kdyby obyvatelé podél jejichž bydliště povede ten obchvat, žili v nějakém strachu, že se nějakým zásadním způsobem zhorší komfort jejich života. To nechceme. Proto jsme tím memorandem jasně signalizovali, jasně ukázali to, že pokud ta kvalita života půjde výrazně dolů a ŘSD nebude chtít nebo z nějakých důvodů nebude moci realizovat ta protihluková opatření, je tady město, aby se o své obyvatele postaralo. To je jednoduchý symbol, jednoduchý signál směrem k obyvatelům Brodu, Žežic a dalších osad. Co jste říkal na dotaz nebo výtku zastupitele Vladimíra Krále na to, že město by mělo kompenzovat i obyvatelům Březových hor tranzitní dopravu, která teď přes ně vede? No upřímně, já jsem výtku pana magistra Krále nepochopil. Následně jsem měl možnost, úplnou náhodou jsem se setkal s obyvateli, kteří bydlí ne přímo u Rožmitálské, ale třeba jejich zahrada sousedí s tou Rožmitálskou a jich už se ta kompenzace, respektive to, jak ŘSD vyměňovalo okna, jich už se to netýkalo, ale oni s tím mají také ten problém. Takže možná, kdyby to býval pan magistr Král definoval takto, tak bych nereagoval tak, jak jsem reagoval v tom smyslu, že v podstatě kompenzací toho problému, který oni tam po léta mají, je to, že budou mít ten obchvat z druhé strany a že už jim tam ty auta jezdit nebudou. Je to věc, kolem které teďka otevíráme diskuzi, jestli bychom jaksi nemohli zohlednit i lidi, kteří třeba tu kompenzaci nedostali od ŘSD. Poslední, na co bych se zeptal ze zastupitelstva, byla kritika vaší osoby za veřejná vyjádření na svém facebookovém profilu s tím, že by tyto vyjádření měly být především na městském webu. Jak vy se na to díváte? No, vychází ze zákona o obcích, v němž je řečeno, že za obec navenek komunikuje starosta. A v podtitulu tedy může být napsáno a volí k tomu různé cesty, v tom nespatřuji problém. Věci, které jsou skutečně oficiální, tak jdou na kanálech města, na facebookovém, případně jsou sdělovány prostřednictvím tiskových zpráv. To, že já informuji obyvatele i přes vlastní facebookový oficiální profil, já na tom nevidím nic špatného. Spousta politiků to takto má vyřešeno, i krajští politici to takto mají, komunikují svá témata prostřednictvím svých oficiálních profilů. Já to vidím jako takovou nadstavbu, dávám tam takový trošičku jakoby i osobní podtext, třeba co já si o té věci myslím. Je to podle mě naprosto v pořádku, pokud panu magistru Královi vadí, jakým způsobem já komunikuji, nic mu nebrání v tom, aby podobným způsobem na Facebooku komunikoval také. Přece jenom jeho uskupení má také facebookové stránky, které asi nejsou tak navštěvované, tak čtené jako třeba můj profil. Je to každého věc, ale já rozhodně v tom nehodlám ustat. To říká starosta našeho města Jan Konvalinka. Z Příbrami Martin Poulíček. Výsledky víkendu 25. a 26. září 2021 vám přinášíme i tentokrát. Mužstvo A muži SK Spartaku Příbram se utkali s SK Doxy, kdy SK Doxy vyhráli 3-1 za spartakovské v síti Lvoříšek. Mužstvo B muži, zápas, který právě sledujete, sehráli zápas TJ Tatran Sedlčany a prohráli 2-1. Gól za spartakovské v síti Lchýla. Starší dorost se utkal s FK Junior Strakonice a výsledek byl 2-2.
Jeník vstřítil 2 góly. Stejného soupeře měli i hráči mladšího dorostu a zde utkání také skončilo nerozhodně 1-1. Gól za Příbramské dával Bečvář. Starší žáci a mladší žáci SK Spartaku Příbram měli stejného soupeře, tedy fotbal Zákolany. Starší žáci dali Zákolánům 4 góly, kdy za Příbramské dával góly Dvořák 3x a Fortelka a mladší žáci SK Spartaku utrželi gólu hned 11 a oni sami dali 2. Ty dával Kabát a Hlinka. Starší žáci Bčko, Spartaku Příbram, se utkali s TJ Spartak Rožmitál, kdy Rožmitál vsítil 2 góly a Spartak jenom 1. Ten dával Sirotek. Starší přípravka Ačko se utkala s Bohutín Podlesí. Ten vsítil 3 góly a SK Spartak Příbram 21. Starší přípravka Bčko měla za soupeře první FK Příbram skupinu B. Ti vsítili 12 gólů a Spartakovští jenom 9. Mladší přípravka Ačko se utkala s SK Tochovice a vyhráli 27:5 gólům Tochovických. A mladší přípravka Bčko SK Spartaku Příbram sehrála zápas TJ Sokol Pičín. Spartak vsítil 29 gólů a Pičín se trefil do brány jen 3x. Příští víkend, tedy 2. a 3. října, se bude hrát na Spartaku fotbal zase. A muži se doma utkají s TJ Kovohutě Podlesí, kdy zápas proběhne v sobotu v 10 hodin a 30 minut. Jste na něj srdečně zváni. Čtvrtek 23. září se na hřišti pod Svatou horou v dopoledních hodinách konala zajímavá akce pro děti. Podotýkáme, že sportovní akce. O co šlo? Tak je to městská akce, která se jmenuje Sportovní den pro prvňáčky. Jedná se o akci pro první třídy základních škol v Příbrami ve spolupráci s městskými příbramskými kluby. Bylo tady na stanovištích 14 klubů, kde si děti mohly vyzkoušet hromadu sportu od fotbalu, hokeje, florbalu, karate, softbalu, aerobiku a tak dále. Co se týče základních škol, tak zúčastnili se 4. Bylo tady zhruba 280 dětí. Nálada byla skvělá, počasí nám parádně vyšlo, takže viděl jsem opravdu krásné výkony a myslím si, že děti byly moc spokojené. Této zajímavé akce se zúčastnil i Spartak Příbram. Co byste si pro děti připravili? Tak my jsme si pro děti připravili střelbu, slalom, překážkovou dráhu a měli jsme tam i hru. Měli jsme to zaměřené i pro holčičky právě, protože děvčata chceme, aby hráli fotbal. Takže jsme si myslili, že se to děti bavilo a užili si to. Léto je za námi. Je tady podzim. Ono ani to léto nebylo takovým tím opravdu horkým létem, na které jsme byli zvyklí z předchozích let. Obzvláště návštěvníci letního kina by mohli vyprávět, co všechno jim letošní léto provedlo. Poslední akcí, která se bude venku, tady v Letňáku, na těchto krásných nových lavičkách odehrávat, je 25. září Letňák Fest. Začínají 19. minutky, vítám vás u nich. Kruhový objezd u Dolejší Obory je takovým stěžejním bodem příbramské dopravy. Už několik týdnů probíhá a ještě několik týdnů probíhat bude oprava mostku právě u rybníka, která nám komplikuje zahájení dalších důležitých staveb, jako je třeba rekonstrukce vodohospodářské struktury v Milínské ulici a nebo třeba v ulici Obecnická, kam se půjdeme právě podívat. I v ulici Obecnická, kterou právě teď kráčím, je zapotřebí vyměnit vodovod a kanalizaci, které jsou v havarijním stavu. Práce si pochopitelně vyžádají dopravní omezení. Ano, i tato ulice bude částečně anebo chvílemi i úplně uzavřená. Objízdná trasa povede ulicí Husova a ulicí Ulilky. Na podzim nebo ke konci podzima budou práce zastaveny, povrch bude upraven tak, aby se po něm dalo jezdit a na jaře příštího roku dojde k úpravě uličního prostoru, budou opraveny chodníky a veřejné osvětlení.
K další opravě kanalizační sítě dojde zde ve spodní části Pražské ulice. Na povrchu vůbec nic nepoznáte, protože se bude opravovat 210 metrů zděné štolové kanalizační historické stoky, která vede pod tady těmi domy a způsobuje zdejším obyvatelům a nájemcům nemalé komplikace. Město Příbram provozuje celkem 5 domů s pečovatelskou službou. V některých z minulých minutek jsme se byli podívat na DPSC v Hradební, kde právě jsou dokončovány rekonstrukční práce. Nyní stojíme na Brodské, kde je jeden z těch úplně největších domů s pečovatelskou službou. Lidé si často pletou pečovatelskou službu a domov seniorů. Domov seniorů je 24-hodinová sociální pobytová služba. Pečovatelská služba dochází za klienty do jejich domácností, případně do bytů v domech s pečovatelskou službou. Požádat o pečovatelskou službu v případě, že ji buď vy, anebo kdokoliv z vašich blízkých potřebuje, není vůbec složité. Stačí zavolat na kontakty, které vidíte teď tady pode mnou, anebo navštívit webové stránky Centra sociálních a zdravotních služeb, které vidíte také pode mnou. Od začátku září zde dochází k vybudování cyklotrasy, napojení boutínské cyklotrasy až na Flusárnu. Cyklotrasa povede podél ulic Podbrdská, Seifertova a Karla Kryla. V nově značené cyklotrase se setkáme s řadou dosud nepoužívaných prvků. Jedním z nich je cyklobousměrka, pak tam jsou cyklopiktokoridory a ochranné pásy a také smíšené přechody. Práce jsou prozatím prováděny pouze nástřikem, je však místo, kde bude muset dojít k zásadnějšímu zásahu. Zde u železničního viaduktu dochází často k nebezpečným situacím, kdy projíždějí cyklisté, jsou tady špatné rozhledové poměry, hrozí, že děti vjedou přímo do vozovky, anebo se prostě nemohou vyhnout na takovém úzkém chodníku. Tento chodník, který bude rozšířen, bude v další fázi budeme i prodlužovat vlastně to zábradlí a posune se vjezd do nového rybníka o několik metrů. Zabráníme tím právě těm nebezpečným situacím. Tak, na závěr minutek hádanka. Kde asi jsme? Uzavírám sázky. Správně, jsme na Sázkách, kde právě vzniká zbrusunové dětské hřiště. Nejenom v centru města, ale i v okrajových částech města hřiště budujeme tak, aby si děti mohly hrát. Bývá mým špatným zvykem, že vás na konci minutek zvu na různé kulturní akce a nejinak tomu bude i tentokrát. Už na začátku dnešní relace jsem vás zval na Letňák Fest, teď bych vás rád pozval na Noc s literaturou, která bude probíhat v Junior klubu, a to 22. září. Další událostí, na kterou vás rád pozvu, je komentovaná prohlídka výstavy Ladislava Sitenského s názvem Na kole, která je naplánována na čtvrtek 23. září. Nebo například 30. září proběhne komentovaná vycházka do Hornické chalupy. 19. minutky úplně vyčerpaly časovou dotaci, kterou měli přidělenou. Milí Příbramáci, milí Příbramané, mějte se co možná nejlépe, ať už to s vámi bude jako na houpačce nebo jako na kolotoči. Užívejte podzim a mějte se co nejlépe. Naschledanou. Minulý víkend se konal v Bohutíně i 6. ročník soutěže o nejlepší zimbabskou zelňačku, ze které vám přinášíme obsáhlou reportáž. V sobotu se za velkého zájmu návštěvníků konal už 5. ročník soutěže o nejlepší zimbabskou zelňačku, kterého se zúčastnilo celkem 13 týmů. Ty nabízely kromě zelňačky i další velkou spoustu dobrot. Tak, já si myslím, že to je všechno. Dovolte teda vážení, abych pátý, v podstatě šestý ročník, protože jsme měli nultý, zimbabský zelňačky,
Zahájil. Pojďme si postupně představit všechny soutěžní týmy, které bojovaly o přízeň návštěvníků a útočily hlavně na jejich chuťové buňky výbornou polévkou a dalšími dobrůdkami. Naše první kroky vedly k týmu pod názvem Hájecká chátra. Tak Hájecká chátra vznikla, poněvadž pocházím z Hájů nebo jsem z Hájů, tak mě nic jiného nenapadlo, to byl takový momentální nápad. Jak připravujete polívku? Prozraďte něco, co můžete. No co, vývar si uděláme předem a zbytek ty ingredience dovaříme tady, no, postupně. Máte tady plnou na stánku, tak jste spokojení? Jo, vypadá to dobře a to jsme začali teprve. Jaká je? Vynikající. Tak teď jsme u týmu Hrobařovi, zeptám se, jak vlastně vznikl ten název a pojďte něco prozradit třeba o polévce. Tak je, to je trebská přezdívka Hrobař a my celá rodina jsme Hrobařovi tím pádem. No a polívka to je klasická bílá krémová, která se vařila v chudých rodinách. Akorát, že tady je vylepšená šlehačkou a uzeným masem. Zájem je zatím? Velikánský. Už máme více jak polovinu prodanou. Zajímavý stánek zde také měli hasiči z Bohutína, kteří vsadili na krásu svých zajímavých hasiček. Jsou tady takový dospělý hasičky, jak je vidět pozadí, zdatný, protože zelňačka to není žádná legrace, že jo. Takže musíme, máme i velký hrnec, jak je třeba, jsme tady každý rok, už je to šestý ročník. No a tradičně dáváme do toho, co se dává do zelňačky. Uzený, brambory, vývar, no a nějaký to kořeníčko a klobásku navrch. No a doufám, že všem bude chutnat, protože už máme skoro prázdný hrnec. To jsem se chtěl zeptat, je zájem? Je velký zájem, velký. Měli jsme velký přes 300 hrnce a už tam škrabu pod ně, už tam mám nějaká horký pitlík s kořením. Holky, jak to jde to prodávání? No, jde nám to dobře, ale on protěžuje manželku, tam upekla šneky, já jsem pek včera do 11 tyhle bramborový škvarkový placičky a on je nikdo nechce. On kecá, tomu pekla manželka. Ne, tam měla sračku. Vedle boutínských hasičů bylo ohniště s kotlíkem, kde svoji zelňačku připravoval další tým, který nesl název Barandienky. Já to jenom lehce upravím, jsou to ta Barandienky a název vznikl, jelikož sídlíme na Barandově, ale jsme geologové všichni, takže máme blíž tomu Barandovu, tomu geologovi. A vzniklo to, že prostě se tam ocitáme. A polívce bych vám řekl, že ingredience jsou tajné, a samozřejmě zelňačka, tak zelí, to víme všichni, že tam je, pak brambory, no a ten zbytek, to musí člověk ochutnat a poznat tady na místě. Zájem je o polívku zatím? No, my jsme ji právě teďka dovařili, takže uvidíme, ale už tady máme frontu, takže já věřím, že velký bude. Tradičním týmem, u kterého návštěvníci zažili kromě dobrého jídla i trochu zrušení, byli bezďáci, kteří kromě zelňačky nabízeli i výborné topinky. No tak, daří se nám dobře, i když přes ten covid toho lidi málo vyhazujou, takže je to takový horší schánět suroviny, no polívka se nám vydařila, jednu jsme prodali, vaříme druhou. Myslím si, že lidem chutná, akce se vydařila, počasí se umoudřuje a já si myslím, že to je dobrý. Vy tady teď děláte takové nějaké bramboráčky, to jsou brambory odkaď? To jsou samozřejmě bio brambory od Teska, ale moc to nezveřejňují, oni nám potom zamykají ty popelnice, jo? Ale jsou to brambory příbramské z Teska. Velký nával byl u dalšího stánku, kde to nádherně vonilo také různými slanými a sladkými dobrotami, které připravil tým Plašani. Dobrý den, náš tým vznikl z toho, že se jmenujeme vlastně Plášilovi, takže proto jsme splašený a náš tým se jmenuje Plašani. Vy tady nabízíte polívku, ale i další ochuciny, co byste nám o tom mohla všechno prozradit? Takže nabízíme tady široký tady spektrum slaného a sladkého. Máme tady škvarkovou pomazánku, sádlo s cibulí a chlebem. Pak tady máme různé slané záviny, sladký bác, linecký. Pekli jsme vlastně celou noc a tohle to je vlastně vděk, když potom lidem to chutná a my z toho máme radost. O hudební doprovod celé akce se postarala skupina Cirkus Hulata, která hrála známé hospodské odrhovačky, které si s nimi mnoho návštěvníků pobrukovalo. Ale vraťme se zpět k dalšímu stánku, u kterého nabízel pochoutky asi nejpočetnější tým Řimbabské zelňačky. Tak, jsme u stánku Zlatokopek, to je tradiční tým, který se účastní, tak pojďme prozradit, jak vlastně vznikl ten název Zlatokopky.
Tak, zlatokopky vznikly tak, že my máme rádi zlato, což je všude vidět. A hlavně prostě peníze, jinak to nejde. Co bychom mohli prozradit o polévce a o to všech věcech, co tady nabízíte? Polévka je nejlepší jako každým rokem, to prostě už taky jinak nejde. Letos jsme do ní přidali speciální ingredienci, kterou vám prozradím. Bylo to šampaňské, protože na tom my jedeme celý rok. Viděli jsme, že tady máte mladší posilu, je to tak? Správně, my si musíme vychovat tu novou generaci, aby příští rok a ty další roky jsme už tady mohli jenom ležet na lehátkách a pracoval za nás někdo jiný. Jsme přece zlatokopky, ne? Viděl jsem tu i manžele, takže manžele opět pomáhají. Ne, ty dělej všechno. Od toho je to manžel zlatokopky, ne? Zaručeně největší fronta ale byla u stánku Kapr týmu, který nabízel kromě zelňačky výborné rybí hranolky a saláty. A to, co tady smažíme, jsou rybí hranolky, což jsou vykoštěné nudlíčky z kapra, obalené v trojobalu a usmažené narychlo na přímém ohni. Je to zájem? Podívejte se na tu frontu. Zeptám se, vy jste říkal, že je to z ryb, tak kde se vzali ty ryby? Ryby jsou z jižních Čech a je to převážně z velkého kapra, který se jmenoval Pepa. Vy tady nenabízíte jenom ryby, ale taky dobrou zelňačku. Pojďme něco říct třeba o zelňačce a o těch věcech, co tady všechno nabízíte. Tak ta zelňačka samozřejmě první, prvořadá. Ryby jsou jenom přidružené a zelňačka vzniká z ingrediencí, které musí být kvalitní. To znamená uzený, výborný, domácí brambory, domácí kysený zelí. A v tom potom vznikne ta nejlepší zelňačka tady, co je. Jak jste se připravovali na tuhle akci? Už jste to třeba připravovali nějaký den dopředu všecko? No den dopředu, celý den včera. Celý den přípravy a to máte uvařit, uzený, uvařit vývar. No prostě včera celý den a dneska od rána. No ale máte tady velkou frontu u stánku, tak co se spokojení, ne? Jenže ano, u stánku je, ale je to na ty ryby. Poprvé se této akce zúčastnil tým, který si dal název Dopravní zelňačka a který měl u svého stánku kromě dobrot i spoustu dopravních značek a omezení. No tak náš tým, vlastně máme i takovou dopravní třídu, kupovali jsme spoustu značek, vlastně všechny značky, které tady vidíte, tak jsou koupený, máme je ve třídě jakožto takovou dekoraci, tak když jsme šli na zelňačku, tak jsme si řekli, že bychom to sami mohli udělat ve stejném duchu, tak jsme udělali dopravní zelňačku, máme tady značky retardéry, máme tady prostě dopravní věci. U vedlejšího stánku pak prodával tým pod názvem Mlsná myš. Mám tady u mikrofonu tým Mlsná myš, tak se zeptám, jak vlastně vznik ten název a co tady všechno nabízíte? Tak Mlsnou myš vymyslel tady můj budoucí švagr. A vzniklo to tak nějak, že ráda peču. A rádi vaříme. Máme slovenskou zelnici, máme bác, škvarkový placky, domácí buchty plněný a borůvkový koláč s drobenkou. Velice živo pak bylo u stánku organizátorů ze spolku Řimbaba, kteří byli zastoupeni hned ve dvou týmech. Zdravíme ze spolku Řimbaba v areálu Řimbaba. Máme tady zástupce ve dvou týmech, jednak ve spolku Řimbaba a jednak rybáři. Polívky připravovali ženský už od předchozího dne večera, kdy si můžeme připravit polotovary. A tady už jsme kmitali od rána všechny týmy a snažíme se uvařit pořádnou, poctivou, kvalitní zelňačku s klobásou, masem, tak doufáme, že všem chutnala. Už není? Už je jenom podně, můžeme to dokázat. Tady je důkaz. Jak byla výborná, chutnala. A taky jsme všichni napekli, takže ještě máme pořád co prodávat a doufáme, že se tady všichni budou dobře bavit. Není to úplně o té soutěži, je to o tom, aby jsme přinesli lidem trošku radosti v dnešní době. Účastníci akce si také mohli prohlédnout těžební věž na dole Řimbaba, ze které měli celou akci, jak se říká, na dlani. Poslední, kde jsme se zastavili s kamerou, byl tým Kulíšci, ke kterým, než jsme dorazili, už zelňačku vyprodali. Že polévku nemáme, to asi prozrazuje samo o sobě. Dělali jsme 200 porcí a za hodinu a 20 nemáme nic.
a to ostatní já pravidelně dělám paštiku, letos teda francouzskou jemnou s brusinkovým rozvarem, sportské víno do toho. A jinak tady máme tříbarevnou buchtu, pražský koláč plněný krémem a měli jsme ještě bác a ten už taky není. Vy jste jeden ze zakládajících členů, jsem říkal, této soutěže, tak jak to hodnotíte, když už je to pátý ročník? No, popravdě, on to není pátý ročník, on je to šestý. Protože se dělal nultý ročník, který jsme to řekli, že to zkusíme, a pak se začal, tohle to je oficiální pátý, ale ve skutečnosti šestý. Já si myslím, že lidi stále přibývá. Loni jsme utekli covidu vlastně o týden. Proběhla zelňačka týden, na to se to de facto zavřelo, že jo. Letos zatím nic, doufám, že to zase nezavřou po té naší zelňačce, ale je vidět, že lidi už se potřebují bavit, potřebují se scházet, domlouvat se a chovat se jako lidi k lidem. Takže ten počet stále vzrůstá a je to tady i vidět, já si myslím, že tohle je možná větší akce než Boutinská pouť, že opravdu se sem lidi naučili, jednak se mnou za dobrým jídlem a myslím si, že za laciným, protože nevím, že by jako někde polívka 25 korun, nebo tyhle ty zákusky, cukrán, to je všechno 50-60 korun, když se na to podívám. Jednak se tu lidem líbí a to prostředí je fajn. Na Zimbabwe vyhrál každý, kdo dorazil. Humor a dobré jídlo nechybělo a návštěvníci i soutěžící si akci skvěle užili a už se těší na ten příští ročník. Z Zimbabwe Martin Poulíček. Dobrý den, moje jméno je Hanka Sentenská, jsem středoškolská učitelka, v této praxi vlastně jsem už přes 30 let. Zároveň se věnuji podnikatelské činnosti, společenskému životu a samozřejmě v neposlední řadě jsem matka tří dětí. Letos se účastním parlamentních voleb co by nezávislý kandidát v rámci uskupení Volný blok. Co vás vedlo k tomu, že jste vstoupila do politiky? Je to trošku širší asi odpověď, ale já se ji pokusím zkrátit, protože všechno, co se děje, je odrazem toho, co jsme si zvolili a pokud chceme nějakou změnu, tak musíme udělat volbu jinou, tak jsem se tak rozhodla i já. Já jsem v podstatě do této doby byla nepolitický člověk, politika mě téměř nezajímala, říkala jsem si, máme poslance, ti rozhodují a rozhodují určitě ve prospěch lidí, ale v posledních dvou letech jsem zjistila, nebo čím dál více zjišťuji, že to tak opravdu není a začala jsem se o to zajímat blíže, takže demokracie by měla být vláda lidu, vlastně politik by měl upřednostňovat zájmy svých voličů, svojí země a i samozřejmě planety, na které žijeme. A nezdá se mi, že se to tak děje, takže zkusím využít svých zkušeností a dovedností ke zlepšení tohoto stavu. Chtěla bych tímto pozvat všechny Příbramáky i všechny diváky televize Fonka na setkání, které jsme se rozhodli uskutečnit 5. října v kulturním domě v Příbrami. O co se bude jednat? Je to opravdu neformální setkání se spoustou zajímavých osobností, s hudbou a posezením. Z těch osobností, které tam budou, bych jmenovala například Ladislava Větvičku, mnohonásobného blogera roku na iDnes, dále Miroslava Bělicu, což je bývalý československý diplomat, který napsal velice zajímavé knihy o Iráku, o Líbii. Sám v těch zemích samozřejmě žil a je schopný dobře komentovat dění v této oblasti. Také nesmím zapomenout Jana Buska, který je vydavatelem takzvaného zakázaného vzdělání a informace od něj jsou velmi pestré. Další osobností, která by se měla zúčastnit, je Radek Pech, což je spoluautor projektu Kulový blesk, nebo webových stránek, pardon, Kulový blesk a je jedním z autorů výzvy Torpédo 21, která se věnuje věcem kolem covidové situace a například další David Formánek, autor webových stránek Otevři svou mysl. Protože to nejsou všichni ještě nepotvrdili z důvodu časové zaneprázněnosti, necháme další na
neděli 12. září jsme s kamerou navštívili dětské rybářské závody v Rožmitále pod Třemšínem, které se konaly v areálu koupaliště na Sadoňském rybníku. Mladí rybáři byli rozprostřeni okolo celého rybníka na svých vylosovaných místech, které byly předem označeny. Těm nejmenším sekundovali většinou rodiče nebo dospělí vedoucí. Rybaříkům se dařilo a tak někteří měli pěkné úlovky, které po změření rozhodčím vraceli zpět do rybníků. Přijelo nám 55 dětí z různých míst, dokonce až z Vimperka, ze Žadce, z Dobřan. Příbram tady byla, Rožmitál, Březnice, takže účast veliká, počasí úplně super. Začínali jsme v 6 hodin losováním míst na 2 poločasy, vlastně od 7 do 9:30 se chytalo první kolo, pak byla hodinová pauza na občerstvení, který měli děti samozřejmě zadarmo, a od 10:30 do 12 hodin jel druhý poločas a potom přišlo vyhlášení. Měli jsme spousty cen, takže jako organizace nás samozřejmě podporuje, Středočeský územní svaz nás podpořil cenama a podnikatelé a sponzoři. Tak ty jsi teď chytil zrovna rybu, tak kolik měla? 37. A jsi spokojený? Jo. Tak jak ti to dneska dne, už jsi něco chytil? Chytil jsem 2 kapry, 42, 48. Tak zeptám se tě, už jsi něco chytil dneska? Jo, chytil kapříky. Jaký byly největší třeba? 55. Rožmitálská rybářka Niky Kapounová měla velkou radost, a to když se jí podařilo ulovit krásnou štiku. Štika to byla, měla 54. Po skončení druhého kola soutěže a sečtení všech bodů byly vyhlášeny výsledky celého závodu a díky sponzorům každé dítě obdrželo nějakou cenu. Ceny rozdával zástupce Středočeského rybářského svazu společně se starostou města. Tady v sobotu, včera byli dospělí, byl tady obležený rybník, byla to úžasná atmosféra, ještě dlouho do večera tady hrála hudba a byla to taková lidová zábava. A samozřejmě rybáři jsou chlapi, kteří večer dokáží se bavit, dokáží si zaspívat, dokáží i popít a dokáží druhý den uspořádat úžasné závody pro děti. Dneska se tady sešlo, tuším, 54 dětí v podstatě z celé republiky nebo z celých Čech, byly tady i děti ze Žadce, z Rokycan, všichni si to náramně užili a já jim za to moc děkuju. Tak máme tady vítěze dnešních rybářských závodů v Rožmitále, pojď se trochu představit, odkud jsi? Ze Žadce, Artur Zou. Čekal jsi, že vyhraješ? Ne. A z jakého největší úlovku máš, nebo z jaký tý ryby dneska máš největší radost? Z kapra 50, nevím kolik měl přes 50, řádkáče. Tak mám tady třetího umístěného v dnešní soutěži, tak taky zeptám se tě, pojď se trochu představit, odkud jsi, jak se jmenuješ? Jo, jsem ze Žadce, já jsem Charvát Adam. No a zeptám se i tebe, z jaký tý ryby dneska máš asi největší radost? Z toho kapra asi 58. Rožmitálští na tom nebyli úplně nejhůř, Radek Kasík byl na 4. místě, což je sice bramborová medaile, ale musím říct, že kluk je velmi šikovný a postupuje hodně rychle nahoru. A 6. jsme měli Karla Jeníčka, což je taky super, takže já si myslím, že to umístění není úplně špatné, snad příští rok dosáhneme na pohárový místa. A jinak mezi holkama Niky Kapounová krásnou štiku 54 cm. Na závěr celé závody zhodnotil předseda rožmitálských rybářů a také vítěz soutěže dospělých Milan Pojer. Tak dobrý den, já jsem určitě spokojený, protože prostě byla účast tak nějak na naše poměry slušná. Dětí bylo 50, asi 4 nebo 5. Víceméně se ryby nachytaly, myslím si, že kdo chytal, takže byli spokojení. Účast byla, tu hodnotím velice kladně, počasí nám vyšlo, což je taky základ, aby prostě bylo pěkný počasí. No a já si myslím, že tak nějak, že to byl pěkně strávený víkend, že jsme se i pobavili při muzice, při takový jako přátelský posazení tady v Rožmitále, jako to umíme.
Na závěr dodejme, že už se rozmitálští rybáři připravují na svoji tradiční akci, a to myslivecko-rybářské slavnosti, které proběhnou v sobotu 25. září na stejném místě. O této akci vás ještě budeme informovat samostatné reportáži. Z Rožmitálu Martin Poulíček. Jmenuji se Hanka Sentenská, celý život žiji v Příbrami. V letošním roce kandiduji do poslanecké sněmovny jako nezávislý kandidát v rámci Volného bloku. Nedávno vám vyšel zajímavý článek o krizi v naší energetice. Jak jste se k tomuto tématu vůbec dostala? Tak k tomuto tématu jsem se dostala jednoduše, protože energetika nás samozřejmě provází celým životem. Všechny výrobky, které používáme, energii potřebují. Navíc jsem měla tu možnost potkat se s opravdu odborníky z jaderné energetiky a vést s nimi několik dlouhých a zajímavých diskuzí. A v neposlední řadě energetika souvisí s činností, kterou se zabývám, a to je životní prostředí. K čemu jste dospěli? Dospěli jsme s odborníky k tomu, že vlastně co se týká energetické soběstačnosti a bezpečnosti, tak pro nás je jediná možnost pro Českou republiku, a to je jádro. Česká republika vlastně má státní energetickou koncepci, která je zpracovaná na dlouhá léta, jen ji nedodržuje, což je samozřejmě problém. A my potom... Bylo by potom dobré si připomenout vzhledem k energetice, že Češi jsou velmi úspěšní. Dodávali jaderné elektrárny na klíč do vlastně všech zemí, kde to bylo vyžadováno, a ještě dnes si jadernou elektrárnu v podstatě umíme postavit. To byly věci, které jsem nevěděla. Co tedy brání tomu, abychom si jadernou elektrárnu postavili sami? Brání tomu vlastně pouze politická reprezentace, protože podle slov těchto odborníků na stavbu jaderné elektrárny máme téměř vše. Máme plány, máme stavební povolení, také licence z Vídně, postavit to umíme, lidi máme vhodné, a jen bychom řešili nějaké subdodávkové záležitosti, jako je například tlaková nádoba, ale to už jsou podrobnosti. Na začátku jste zmínila životní prostředí. S tím úzce souvisí jaderné palivo a bezpečnost jaderné elektrárny. Máme se něčeho obávat? Tak rozhodně vždycky je čeho se bát, ale u jaderné energetiky došlo k velkému vývoji v oblasti vědy, takže bezpečnost se nám posunula na bezpečnostní riziko, tedy hodnotíme 1 ku 100 milionům případů. To je za mě bezpečné dost. Co se týká jaderného paliva, tak jaderné palivo už díky zase pokrokům ve vědě jsme schopni recyklovat a v podstatě 100% využít. To je věc, která se také obecně neví. Kdybyste měla možnost o dostavbě rozhodovat vy, jak byste postupovala? Kdyby to bylo na mě, tak rozhodně bych urychlila procesy, vybrala bych co nejrychleji generálního dodavatele, který má licenci a za stavbu zodpovídá, subdodavatele, kteří také licenci mají a dodávají dílčí části stavby. Vlastně vybrala bych to tak, aby to bylo prospěšné pro nás, pro Českou republiku, když už tady ty odborníci jsou a 70% by se dalo zhodnotit v České republice, tak nevidím důvod, proč ne. Z mnoha zdrojů slýcháme znepokojivé hlasy, co nejvíce brzdí vývoj naší ekonomiky lidé, kteří by ji měli naopak rozvíjet. Co si o tom myslíte? Opět vlastně z diskuzí s lidmi, kterých se to týká, věnují se zahraničnímu obchodu dlouhá léta svého života, tak ti tvrdí, že nejhorší jsou pro ně zásahy, vlastně politické zásahy, které dělají do běžných podnikatelských činností naši politici. Co tím přesně myslíte? Myslím tím hlavně embarga a různé druhy sankcí, za které vlastně ani naše podniky, ani naši lidé nemohou, kdy my se připojujeme k jedné či druhé straně, teď už tedy k jedné. A jako příklad bych uvedla například naše trhy v Líbyi, v Sýrii, v Iráku, které jsme samozřejmě opustili, byť nás tam lidé mají velmi rádi. V současné době jsou to sankce proti Rusku a Bělorusku. Sankce se ale týkají celé Evropské unie, ne?
V Evropské unii samozřejmě ty sankce jsou vyhlašovány, nicméně my jsme možná velmi poslušní, poslušnější než ostatní. Jde o to, že sankce vyhlášené v roce 2014. To znamená, že zase jen dobrovolně opouštíme své historické trhy? Myslím, že by s vámi nesouhlasili podnikatelé ani výrobní podniky, že oni je neopouští, ale naše politická reprezentace ano. Sankce asi nebudou jediným problémem, že? No, problémů je určitě více, ale mezi ty hlavní bych zmínila, že vlastně Česká republika nevlastní žádnou silnou banku už od začátku století. Takže tento problém je velký pro naše vývozní podniky, protože samozřejmě, byť máme české názvy bank, Komerční banka, Česká spořitelna, tak jejich zahraniční matky určitě nebudou prosazovat naše zájmy tam, kde působí konkurenci jejich zemi. Takže co navrhujete? Velký problém také vidí podnikatelé a výrobci s nedostatkem pracovníků, obzvláště v technických oborech. U učňovských oborů se to týká například přesného strojírenství, kdy máme velkou škálu vlastně absolventů vysokých škol z oborů, které nám jsou naprosto k ničemu. A jak tvrdí tito lidé, tak absolventi těchto oborů jdou do například neziskových organizací, které dále škodí teda českému státu. Co navrhujete? Za mě, když jsem slyšela o těch bankách, nebo jsem si uvědomila, že banky vlastně nemáme, tak určitě by byla potřeba minimálně jedna silná česká proexportní banka, ale to není můj obor, to bych nechala. V pondělí 13. září roku 2021 předala nadace Křižovatka 22 monitorů dechu v celkové hodnotě 44 tisíc korun dětskému oddělení Příbramské nemocnice. My bychom rádi poděkovali i touto cestou nadaci Křižovatka, která darem 22 monitorů dechu přispěla k tomu, aby naši novorozenci byli nadále bezpeční, aby byli ochráněni před stavy, které mohou novorozencům hrozit, zvláště těm tady rizikovým. Takže vlastně na naší porodnici od i hned po narození jsou děti umístěny buď na nějaký observační box, a nebo samozřejmě na lůžka, které tento monitor dechu obsahují, a tím pádem jsou zabezpečení proti těm kritickým situacím, kdy může dojít k bezdeší a ohrožení života. Je to opět po dvou letech, dochází k zase k takovému bohulibivému daru od nadace Křižovatky pro malé novorozence, pro naše malé vlastně pacienty, monitorace dechu. Je to 22 přístrojů, který po dvou letech de facto jim končí životnost, a nadace Křižovatka to obnovuje. Je to pro nemocnici nákladné, kdyby si tyhle přístroje pořizovala sama? Cena je 2000, akorát to má bohužel jenom dvouletou vlastně dobu účinnosti. Po dvou letech se musí dělat takzvané bezpečnostní a technická zhodnocení, které je prakticky v hodnotě tohoto přístroje. Takže se nevyplatí ten přístroj nějakým způsobem revidovat, protože ta revize trvá jenom jeden rok, ale stojí zhruba 2000 korun. Nadace Křižovatka se jako jediná nadace v České republice aktivně věnuje podpoře povědomí veřejnosti o možnostech ochrany ohrožených dětí do jednoho roku věku. Naše nadace se snaží vybavovat novorozenecká dětská oddělení českých nemocnic s monitorama dechu, což je homologovaná certifikovaná zdravotnická pomůcka. Za dobu naší činnosti spolupracujeme s těma nemocnicemi. Rodiče už si zvykli na to, že vlastně monitorovací jednotka, monitorovací podložka se stala standardem na každý postýlce pro miminko, a tudíž ty požadavky ze stran nemocnic směrem k naší nadaci každý rok zrůstají, a my tedy se snažíme vozit čím dál tím víc a víc monitorů. To je jeden náš projekt vybavení. Máme potom ještě druhý projekt, kdy si maminka dokonce může zapůjčit monitor dechu na 6 měsíců domů. A tady zase spolupracujeme třeba v Příbrami s lékárnou, protože monitory, které jsme dnes předali, zůstávají majetkem nemocnice, když to monitory, které půjčujeme dole v lékárně ve zdravotnických potřebách, jsou
majetkem Nadace Křižovatka. Ty monitory dechu mají nějakou záruční lhůtu a vlastně je potřeba je obměnit, proto my spolupracujeme s našimi sponzory. Většina nemocnic už má svoje věrné oblastní sponzory, takže monitor se musí vyřadit, zlikvidovat a my přivezeme nový. Je to takový nekonečný koloběh, protože je to právě certifikovaná zdravotnická pomůcka schválená SÚKLem. Vy jste jedni ze sponzorů monitorovacího přístroje pro Příbramskou oblastní nemocnici. Proč? Protože naše společnost zastřešuje vlastně značky Lovy a Canpol Babies a tím, že chceme být součástí vlastně oddělení porodnic a novorozenců, tak pro nás tato nabídka vlastně byla do budoucna takovej vstup na spolupráci k těmto oddělením. A tím, že i vlastně se snažíme konkrétně u značky Lovy chránit sací reflex miminka, takže tím pádem se zaměřujeme hodně i na projekt porodnic, kde se snažíme dávat do porodnic a spolupracovat s nimi v rámci toho, že poskytujeme odsávačky Lovy k testování na odděleních vlastně novorozenců. Díky dárcům a sponzorům pomáhá nadace vybavit české nemocnice a porodnice monitory dechu. Bez vám, v případě potíží okamžitě spustí alarm, aby přivolal pomoc dospělého, který může včas poskytnout dítěti první pomoc. Už druhým rokem provozuje Lesní divadlo Skalka v Podlesí Příbramské městské kulturní centrum. Loni do programu výrazně zasáhla epidemie koronaviru, a tak se program mohl naplno rozjet až letos. Zajímalo nás, jak je tedy městské kulturní centrum z letošní sezónou spokojeno. Více nám k tomu řekl vedoucí centra Vlasta Ševr. Dobrý den, za nás ta sezona byla úspěšná, jak divácky, tak si myslím, že programově, co se týče návštěvnosti, tak nejvíc tady v Lesním divadle táhnou dětské představení. Ty byly většinou, tam bylo kolem 200-250 dětí, takže jsme rádi, že tenhle prostor táhne tuhle generaci, protože děti, které nechtějí, tak se proběhnou nahoře v lese. Zároveň umělci, kteří tady vystupují, tak využijou to přírodní prostředí. Takže za nás sezona úspěšná, jsme rádi, že tady opět a zase a tradičně mělo své představení divadlo Antonína Dvořáka Příbram. My jsme to doplnili nějakými koncerty, vystupovala tady Lenka Dusilová, která sem velmi zapadla, bylo to velmi příjemné. Už nyní, teď zrovna před několika dny, volala slovenská zpěvačka Katarzie, která chtěla vystupovat v Příbrami a domluvili jsme se, že by mohla vystupovat zde. Takže za nás v pořádku, úspěšný, nějaký drobný věci, které víme, že musíme zlepšit, samozřejmě jsou, ale máme poznamenané a chtěli bychom na nich pracovat. Lesní divadlo Skalka bývalo dominantou ochotníků z Obecnice, ale i dalších souborů, například z Čenkova nebo Příbramy. Jak je to s ochotníky v Lesním divadle nyní? My jsme s ochotníkama v kontaktu, komunikujeme s nima, víme, že když vybíráme termíny, tak vycházíme primárně vstříc s jim, protože tady nějakým způsobem ctíme tu historii divadla. Bohužel, jak si na začátku uvedl, lockdown a covid určitý věci zastavili, pozastavili. A takže s Bohoušem Svobodu, vlastně z ochotníků, kterých tenhle prostor pořád tak jako je, já to tak vnímám, tak jsme komunikovali a bohužel jsme to představení museli zrušit, protože neměli prostor a čas se sejít, ale počítáme s nimi na příští rok, kdy vlastně mají takovou tu víkendovku svoji. Takže rozhodně ochotníky tady rádi uvítáme. Zároveň my víme a cítíme, že potřebujeme ne nafukovat tady ty termíny, ale udržet určitý počet představení, protože a poněvadž jsme pořád v přírodě, je to tady blízko nějaký zástavbě, se kterou komunikujeme určitý věci. Takže ochotníci určitě ano, určitě jsou k dispozici a my jsme spíš teda k dispozici a uvidíme tady určitě příští sezonu. S poměrně velkou a hojnou návštěvností Lesního divadla Skalka souvisí i problém s dopravou, protože většina návštěvníků divadla se do Podlesí dopravuje vlastním autem. A situace s parkováním v obci není úplně ideální. Řešíte proto s Podlesím nějak tuto situaci? Nám se někdy v polovině téhle sezony začaly ozývat obyvatelé, kteří tady bydlí vlastně podél té cesty. Já jsem s nimi začal aktivně ty věci řešit, komunikovat. Našli jsme nějaké provizorní řešení tím, že jsme vypáskovali prostor, kde by lidé neměli parkovat. Bohužel asi páska, kamen někdy někomu jako neřekne to, tady nestůj. Čili jsme připravení v příští sezóně to zvýrazňovat jak dopředu, co se týče nějakých vizuálů na sociálních sítích, tak těm lidem, kteří tady mají pronajmutý ten prostor, aby tam měli svýho člověka, který tohle bude koordinovat.
A zároveň jsme tady s jedním soukromým subjektem, který zde má vlastně těsně pod divadlem autoservis, se domluvili, že louka, která je pod ním, tak by byla možná užívat na parkoviště. Čili uděláme značení parkoviště, tam podle mě se může 30-40 aut vejít, čili bychom tenhle problém měli vyřešit tím, že lidi budeme směřovat tam na to parkoviště, aby prostě jsme, když to řeknu na rovinu, nenaštvali ty místňáky, protože oni tady jsou doma a ty lidi sem jenom přijedou na 2 hodiny a my nechceme a chceme jí víc říct. Před začátkem sezóny v areálu Lesního divadla došlo k několika menším stavebním úpravám, například k úpravě toalet a podobně. V současné době opět dělníci pracují v areálu, tak co se tady buduje, co se tady staví? My jsme tu opravu a rekonstrukci měli naplánovanou už někdy na začátku sezony, akorát, že ty představení bohužel na sebe tak navazovaly, že kluci řemeslníci se na ty zásadní věci nedostali. Takže dokázali jsme opravit a renovovat toalety, které tady jsou stálo. Udělali jsme před nimi takovou předstěnu, aby tam bylo trošku soukromí. Budeme dělat předstěnu i na mobilní toaletu, která je určená pro herce. A teď dochází k té zásadní opravě a to je zázemí a vlastně i vidění místo pro catering. Protože v těch prostorách je to takové neutolné, vejdou se tam jenom malí lidé, takže Hanka Telichová, která tady je, tak je malá, takže ta s tím problém neměla. Ale nicméně ten prostor, ze kterého oni teď vydávali, tak bude sklad. Venku bude nějaké 3 metry na 3 metry takový venkovní bar, bude tam prostor pro grill. Takže tohle je ta zásadní úprava a ještě do té příští sezony bychom chtěli za náma, jak je vidět v takovém uvozovkách havarijní stavu ta střecha, tak opravit částečně střechu a ještě se bavíme a komunikujeme o příjezdové cestě, která taky není úplně v nejlepším stavu, ale to je v nějakém jednání a uvidíme, jak tohle dopadne, ale chceme prostě, aby ty lidi, když už sem přijdou, tak aby tady měli nějaký komfort. Takže už se nezbývá jen než těšit na novou sezónu v Lesním divadle Skalka v Podlesí, která začne příští rok v létě. Z Podlesí Radek Ctibor. Úterý 28. září u příležitosti Dne věží a rozhleden Hornické muzeum Příbram otevírá svá vyhlídková místa za symbolickou 1 korunu. Návštěvníci mají 3 možnosti, kde se pokochat pohledem na svět z ptačí perspektivy. Prvním místem je tato 27,5 metru vysoká věž, která je součástí šachetní budovy Ševčinského dolu. Výhled na město a na druhé straně volnou krajinu a brdské vrcholy na obzoru je opravdovým zážitkem. Pro lepší orientaci jsou na zábradlí ochozu instalovány inovované tabulky s nákresem a popisem panoramatu od Jana Čáky. Druhým místem, odkud se můžete z výšky 20 metrů rozhlédnout po okolí, je nenápadná věžička na šachetní budově dolu Vojtěch. Zde jsou navíc k vidění výtvarná díla Karla Hojdena, která zachycují historickou podobu Březových hor a život místních havířů. Třetí možností je věž areálu památníku Vojna Lešetice, kde zaujme nejen výhled na část Příbramy a okolí Žežic, ale také tu na návštěvníky dýchne syrová atmosféra prostředí bývalého pracovního tábora. Muzeum bude otevřené od 9 do 17 hodin s poslední prohlídkou v 16:00. Těšíme se na vaši návštěvu. Celý život žiji v Příbrami. V letošním roce kandiduji do poslanecké sněmovny jako nezávislý kandidát v rámci Volného bloku. Slýcháme často od podnikatelů napříč obory, že naše školy produkují velmi málo absolventů potřebných profesí. Umíte to vysvětlit? Myslím, že tahle otázka se týká odborného a učňovského školství, kdy tento typ škol byl u nás velmi prestižní záležitostí, ale bohužel s rozpadem průmyslu se vlastně ztratila kontinuita a návaznost na praxi. Takže naši učni ztráceli motivaci a přecházeli na obory jiné, které v té době začaly být atraktivní, jako například asistent podnikatele a další spousta nepotřebných oborů. Jak se díváte na vztah 8letých gymnázií a základních škol? Já 8letá gymnázia
podporuji, protože je to dobrý způsob, jak vzdělávat děti, které jsou nadané, které mají zájem o učení a ta škola základní je jim malá. Nicméně je potřeba zajistit, aby druhý stupeň základních škol byl pro děti, které tam zůstanou, atraktivní, zajímavý a hlavně kvalitní. Co si myslíte o přijímacích zkouškách připravených soukromými firmami? Přijímacími zkouškami v rukou soukromých firem já osobně nesouhlasím. Dávají vlastně učitelům na bedra velkou zátěž. Učitelé připravují na tento typ testů a potom se nemohou věnovat samotné výuce, která by měla být rozmanitější, kvalitnější a tak dále, což tyhle testy moc nepřipouštějí. Jinými slovy, bylo by dobré navázat na dřívější úspěchy našeho školství? Tak to samozřejmě by bylo dobré, obzvlášť když máme hlavní historickou postavu našeho školství Jana Amose Komenského. Jaké máte řešení, abychom se vrátili aspoň na předvratovou úroveň našeho školství? Tak já myslím, že řešení by nebylo tak složité, protože máme na co navazovat, máme velmi za kvalitní základ, můžeme využít nové metody, nové formy, moderní komunikace a tak dále. A rozhodně bychom se měli podívat na návaznosti škol, aby stupně byly provázané a tím by to pro děti bylo snazší. Měli bychom se podívat na revizi rámcových vzdělávacích programů a školních vzdělávacích programů, protože naše děti rozhodně nejsou hloupější a přesto mají ty výsledky horší, takže si myslím, že bychom jim v tom měli pomoct. Dále bych samozřejmě si přála do škol více mladých pedagogů, takže by bylo potřeba zkvalitnit výuku na pedagogických fakultách a rozhodně bych školám přála, aby nebyly pod vlivem neziskových organizací a různých firem, které ze školou nemají nic společného, různých aktivistických skupin a tak dále. Do škol také patří samozřejmě spolupráce s rodinou a tu spolupráci bych viděla na úrovni škola učí a rodina vychovává. Dovolte mi na závěr osobní otázku. Co pro vás znamená učit a co považujete za plody svojí práce? Tak učení pro mě dlouholetou pedagožku je samozřejmě poslání. Práce s mladými lidmi je neskutečně obohacující. Moji studenti se ke mně i vrací ve svém dospělém životě. To je pro mě samozřejmě čest. Umím je, si myslím, připravit, když oni chtějí na vysoké školy a i ty odezvy z vysokých škol jsou velmi, velmi pozitivní, velmi příjemné. A to bych chtěla vlastně říci, že když je pedagog vzdělaný a bere svou práci jako poslání, tak už stačí jenom, aby ty děti měl rád a pak je všechno v pořádku. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. V dolní části obchodního domu Uran
najdete nově otevřený vinný bar s moravskými víny od malovinařů. Je tady velký výběr přívlastkových vín, ale i sudového moravského, a to i nefiltrovaného vína. Víno si můžete odnést, anebo posedět u skleničky, či si dokonce zahrát šachy. Jsou k dispozici hostům také hudební nástroje. Je tu také vybavení pro porady spojené s řízenou ochutnávkou moravských vín. A můžete si zamluvit rodinné oslavy nebo třídní srazy. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.